Krásný dobrý večer všem příznivcům mého šití, mého vývoje kreativní soupravy, takže jenom zopakuji kompletní návod na šití je zpracován, již je i z jedné části ověřen, protože jsem měla největší strach z toho, jak bude fungovat taková ta nejprekernější část, a to je nasazování palce do rukavice. Každopádně já celou dobu tady pracuju s rukavicí půlovou. Půlová znamená to, že jsou oddělené od sebe dlaňová část a vrchní hřbetová. Na vrchní hřbetovou část jsem vám jako demonstraci připravila francouzskou šňůrku, kterou jsem chtěla, abyste přesně podle návodu zkusili vyrobit, a já teda se budu snažit vypíchnutím do dírek a následně tedy vytažením, tak bych vám chtěla ukázat, je to vždycky příčná dírka proti, jak vlastně tato šňůrka vypadá a co se na ní tvoří, takže já takhle vypíchnu tři části a vlastně tím začínáme, že si připravíme si výšivku na rukavici, to je akt jedna. Poté, pakliže je rukavice půlová jako tady a ten palec není celistvý, tak se musí sešít po celé jeho ose, což je od kloboučku po kořen, a zase je tu demonstrativně připraveno jakým stehem, je to rovný steh pro ruční šití, takže já jsem tady v těchto místech začala. A jakmile budeme mít připravené palce sešité k sobě, tak pak by mělo následovat další sešití, a to teda měla by to být dlaňová a hřbetová část rukavice. Už s hotovou výšivkou, dlaňová a hřbetová část rukavice k sobě. Pro ty, kteří by se opravdu báli a nevěděli by, co a jak dalece stehy od sebe, tak tady detailně je vidět, tady je to docela daleko od sebe, ale dokážu nastavit, kdy předdírkuju alespoň ty hlavní části, a myslím si, že i na prstech, ne tedy v palečnici, protože je do kulata, ale ty rovné části ano. Takže tady v detailu je to vidět. A vlastně vy jedete proti sobě, když jete, já se tady půjčím teda z, jen tak, abyste měli představu, kdy teda vlastně jedeme proti sobě stehy na z jedné části strany rukavice do druhé. Já teda budu následovat dírky, abyste si to dovedli představit. Takže takhle. A myslím si, že jsou dost velké. Takže je to jenom demonstrace tvorby stehů, abyste viděli, jak vlastně se postupuje. A vlastně takhle budeme postupovat po celé délce strany rukavice až k malíku. Jakmile toto bude zafixováno, tak je potřeba, úplně stejně si připravíme druhý palec a poté je potřeba si připravit. Potřebujeme 12 vložek, což jsou vložky mezi prsty, a ty teda by měly mít takto konický tvar ve špičce. V postupu je to popsáno. Vložky si připravte, upravte do konického tvaru. To, co je dole, to V, to se nás, to sestřižené Včko zatím v tuto chvíli netýká. Ta šichtle jde, abyste si představili, od špičky ke kořenu prstu. Takže máme 12 kusů takto sestřižených vložek, připravený na všívání. Šichtle vložky se všívají vždy do hřbetové části rukavice. A je to tak, že vlastně přiložíme rub na rub
kdy si označíme na všech prstech středy prstů, stačí nehtem nebo ze spoda obyčejnou tuškou. Je to na vás. Je to kvůli tomu, abychom nasazovali přesně do středu rukavice, do středu prstů rukavice, protože až budeme rukavici kompletovat a sešívat, tak bychom mohli šichtle nasadit křivě, což znamená, kdybychom ji nasadili tímhle způsobem třeba přes úplně přes střed a ten prst by se nám začal okurkovitě kroutit. Říkalo se tomu tak, vždycky prostě byly to takový okurky. Takže nasazujeme přesně na střed, tady zafixujeme zase uzlíkem a šijeme všechno až tady ke kořenu prstu na hřbetové části. Jakmile došijeme, přikládáme další prst a další šichtly a zase nasazujeme na střed, naměříme si střed a přikládáme tímto způsobem, je to rub k rubu a zde vytvoříme jeden příčný stech, abychom mohli pokračovat do špičky. A tady už půjdeme nahoru, už budeme mít malík a ukázovák má pouze jednu šichtli. Ostatní prsty mají po dvou šichtlích z každé strany. Takže jakmile se dostáváme k prostředníku nahoru, kde teda zde budeme v prostředku, tak odklopíme malinko materiál a budeme přikládat šichtli z druhé strany, kde zase příčným stehem ji přichytíme a zase pojedeme ke kořenu. Tak to vypadá nasazování a přišívání šichtlí. Palec jako takový a jeho nasazení. Já jsem teda říkala, že ke každému návodu nebo ke každému prodanému setu prostě dosady označím. Pravý a levý palec. Protože jako pravidlo, jako je pravidlo třeba pravé ruky, na to neexistuje. Takže já, abych to alespoň malinko zlehčila, tak označím pravý a levý palec. Nicméně palec má nástřih a my, když si vezmeme rukavici s palečnicí, tento otvor se nazývá palečnice, tak jednoduchým způsobem ten nástřih jde k nástřihu v palečnici. Je to takový oblouk, který kopíruje. Tak poznáme, že palec pravý nebo levý, ale věřte mi, jde našít levý do pravé a obráceně. A potom to se musí vypárat a musí se to přesadit. Takže označím, nicméně teď máme zasazeno a je to tedy pravá rukavice a pravý palec. Je to krásně vidět, jak navazuje ten nástřih zde. Tak. No a jakmile máme sešitý střed palce, protože normálně, když ta rukavice není půlová, ten palec je v celku a je jednobarevný, tak pokračujeme sešitím kloboučku a trubičky přesně do tohohle místa. Klobouček a trubička. Vezmeme odpovídající rukavici, kde je tenhle ten zobáček. Ono to v postupu je přesně označené. Takže tenhle ten zobáček a ten budeme nasazovat tímto způsobem. Proto mám rukavici černožlutou, aby to bylo vidět. Takže my budeme pokračovat v šití, kdy vidíte, tento tvar jde přesně proti zaoblení a vlastně po celé ose otvoru se palec vsadí. A věřte mi, že pokliže budete dodržovat, protože budete dodržovat postup, kdy
zase budete mít označen střed palce se středem, střed palečnice se středem palce, tady je to jednoduché, protože tady je to přesně v půlce půlového palce, tak všechny části na sebe vyjdou. Kůže se nepopotahuje, přesně se přikládá a postupem se pořád doměřuje a nejvíce u toho palce, protože tam je nejvíc zákrut. Já se budu snažit postupně přidávat obšití a přišití různé fotky, sekvence, vkládání palce do palečnice, ale jak už jsem řekla, nástřih jsem vám vysvětlila a to nasazení je ve chvíli, kdy sešijeme klobouček s trubičkou, tak tady je to jednoduché. Tady, když odklopíme, tak přesně nám zbývá kousíček palce, který tedy přikládáme tak, aby nám vyšel přesně tak, takhle. Je to. Tak, aby nám přesně vyšel na ten malý oblouček. Tak. A pokračujeme. Ono, když si to položíte a rozložíte, tak vlastně přijdete na to, že to ani jinak nejde. Každopádně i mně se to stalo při strojním šití, že se mi úplně v pohodě povedlo vpravit levý palec do pravé rukavice a obráceně. Takže takhle máme. Pravá. A takhle máme už v podstatě levou. A tady máme půlový střih. Takže já, jakmile budu pokračovat a budu došívat, tak vám zase přidám obrázky a videa. Takže tohle je první základní popis ke kreativní soupravě. Schválně jsem vybrala kontra černožlutou, kontra šití. Každopádně výběr barev je na vás. Můžou být jednobarevné, nemusí být kontra. V podstatě podle kompletní barevnice, kterou najdete už na e-shopu, který bude brzo spuštěn. Takže snad jsem vám trošku pomohla a mějte se moc hezky, držím palce.